s sportem už ne, člověče, ty mě naštvali, taky se mi nelíbí, když mi Ondra chce vypnout YouTube. Přesně proto jsem potřeboval ty papíry na loď. To se chystáš porazit. Můžu říct jako prvnímu, takhle veřejně na kameru, že res 2 3, zkouška. Haló. Ahoj, já vás vítám u nového podcastu. Dneska tam máme tady Octagon bojovníka a dneska se ho zeptáme na pár otázek. To jsem já, ahoj, já vás taky zdravím. Díky za pozvání do tvého podcastu. Nemá zač. Tak. Pojď do mě. Jo, co to bylo? Jo. Jak jste napadlo jít do Zvádců? Dostal jsem nabídku od produkce, jestli bych se nechtěl zúčastnit této reality show. A jelikož jsem první sérii viděl a říkal jsem si, tyjo, to je moc dobrá chytrá hra, budu to zkusit, tak takhle jsem se tam ocitl postupně. Jo. A teda ještě se musím přiznat, že mě tam potom dokopala manželka. Když jsem měl jít na první kolo castingu, tak jsem byl línej, byla takovýhle nějaký krásný den a říkám, mě se tam nechce, půjdeme radši ven, tak mě naložila do auta a odvezla mě tam. Ty ženský, veď? Já te napadlo jít do Octagonu. Jak mě napadlo jít do Octagonu? Dost podobná písnička, tak taky jsem dostal nabídku zápasit Octagonu. Tenkrát se zranil Carlos Vemola, když měl jít zápas s Pirátem. A já jsem dostal nabídku, jestli do toho titulového zápasu nechci jít, a řekl jsem, že jo. Tam jsem se dokopal sám teda. Jo. No a co jsi dělal do té doby? Jak jako do té doby? Jestli jsi byl taky na tým zápasu, nebo? No to mě vlastně v tu dobu skončila smlouva s polskou organizací KSW, kde jsem bohužel prohrál titulový zápas a řešilo se vlastně co dál a hodně dlouho jsem čekal na novou smlouvu. Poláci na to měli spoustu času a Octagon je jako předběh, no. A v tu dobu, když jsem začal jednat s Octagonem, tak jsem to samozřejmě KSW oznamoval, tak najednou okolo toho bylo hrozný halo a cítili se trošku uraženě, že jsem dal přednost Octagonu. Ale oni měli dost času mě oslovit dřív a kdo dřív přijde, ten dřív mele, jak se říká, že? Ano. To máš pásu. Jako Octagon pásu? Jo. A to víš, že ani nevím, člověče. Jeden, druhý je ve studiu, 3, možná 4. Počkej, takže první byl s Pirátem, pojďme to spočítat. Druhý, to jsem porazil Karla Vemolu, pak jsem porazil vlastně před Vemolou Lohorého, pak Vemolu, Vavřiňák, takže 4. To se chystáš porazit, nebo s tím bys si třeba mít zápas. A kdy to plánuješ, že s tím půjdeš ven s tímto podcastem? Kdy to plánuje? Ty kdy to plánuješ? To dát zveřejnit? No tak třeba to bude za... No tak si dám nějakou premiéru, že to dám na internet, když je to tenhle... No tak třeba za měsíc. Za měsíc, jo? Kdy budu mít své novosti, tak to zkusím oslavit. Jo, no tak hele, tak když mi slíbíš, že to vyjde až potom, co to bude oficiálně oznámeno, slíbíte mi to, Rejžo, tak ti můžu říct jako prvnímu, takhle veřejně na kameru, že Pojď si teďka chvíli cestou. Proč jsem přestal? No, teďka chvíli. Jo, tak potřeboval jsem si srovnat pár věcí, zanalizovat, proč se mi nepodařil vlastně poslední zápas a napravit to, opravit zažitý jako věci a zase jako to zarestartovat, to nějaký čas trvá. My starší lidé už se neučíme a nepřeučujeme tak lehce jako vy mladí junáci. Zápasíš ještě nete nebo jenom Octagonu?
teď už to máme tak, že vlastně jak se doba posunula, tak velké organizace už mají čistě exkluzivní smlouvu. To znamená, že nemůžeš zápasit nikde jinde. Takže musím být jenom pod OKTAGONem. Taková exkluzivní, jakože jsem věrnej teď OKTAGONu a nebudu zápasit nikde jinde. Máš taky na to jinou práci, než je OKTAGON jako pracovat? Snažím se ti trošku lehoulince konkurovat s podcasty, taky občas si takhle postojím za mikrofon a snažím se podávat informace, které si myslím, že by někoho mohly zajímat. Do toho vedu tréninky u nás v Hradci Králové a tak. Jo. Občas se snažím být těžkým influencérem, ale moc mi to nejde. Ale polepším se, zkusím to zlepšit. Vlastně ty jako mladý junák by si mi mohl dát nějaké informace, jak být s úspěšným influencérem. No, to nevím. Ty tančíš smlouva s OKTAGOnem vlastně. A to, abych se přiznal, to úplně netuším. Možná ještě 2-3-4 zápasy. Fakt nevím, to bych si teď vymýšlel. Potom se dávají nový smlouvy, když chceš. Jo. Ale hele, já už si myslím, že to tam s OKTAGOnem doklepu. Mně se líbí, jak to dělají, jak nakopávají tu scénu. Samozřejmě ne vždy se s každým krokem souhlasím, ale to tak je. To je, jak kdybych se tě zeptal, jestli bys chtěl vyměnit rodiče svoje. Chtěl bys vyměnit svoje rodiče? Ne. Ne, viď? Ale taky s nima častokrát nesouhlasíš, třeba když se má jít spát. Nebo když se má vypínat pohádka. Tak já to mám stejně. Taky se mi nelíbí, když mi Ondra chce vypnout YouTube. Já se chci ještě koukat, ale taky bych neměnil. Proč nejsi od této hymně? Když jsi takový velký zápasník právě. OKTAGON má nějakou hymnu? No, to nevíš. Nevím. To je možná ten důvod. No. A třeba mě nemají tak rádi. OKTAGON hymna. Jsou tam všichni bojovníci kromě tebe. No, tak to jsem smutnej teď teda. Tak to jestli bych opravdu si neměl hledat jiný rodiče. No a jakou posloucháš muziku? Já se přiznám, že moc hudbu neposlouchám. Občas najdu akorát na Spotify, jestli můžu říct takhle veřejně na tvém kanále tuto firmu, tak najdu nějaký playlist k tréninkům, nějaký Workout Motivation 2025 a pustím to tam, takže nemám vyloženě specifický. Baví mě tak napříč žánry. Jednu dobu jsem hodně poslouchal Michala Horáka, u něj jsem se objevil na videoklipu. Tak to je Hradečák. Jo. Jakým? Jo, zrovna poslouchám teďka. Tak? No tak jakým? To je kámoš. Jo. Zdravím na Michala, čau Michale. Ahoj. Jakým jsi? Písnice. Člověče, jak ona se jmenuje? S tou lamou, jak tam je. S tou lamou? To se natáčelo v Hradci Králové. Jo, to tam jo. No, tam jsou všichni oblečení, to já neumím poznat. Tak tam sedím na baru. Na baru. Kabizáru. Jo. Není to lehký. Jo. Není to lehký. Tak, když jsme tady u té spolupráci, s tím ještě dáš spolupráci. Vidíme třeba, že jako s sportem, ale s kým ještě? S tím sportem už ne, člověče. Ty mě naštvali, to ti řeknu, ty mě úplně rozpálili do běla. Takže s nima už jsme se rozešli, tlačili mě do ničeho, když jsem byl zraněný. Vlastně teď do toho Game Changeru, co probíhá. A původně jsme měli prodlužovat nějakou smlouvu, to vlastně jsem nikde neříkal, člověče, to máš exkluzivní informace. Nemusíš, to je jako jedno. A typ sport, nebo ten Game Changer, že nebyl podmíněný touhle s tou smlouvou a když jsem tam řešil nějaký zdravotní problémy a odstoupil jsem z toho projektu, tak mi bylo důrazně řečeno, že pokud nenastoupím do té pyramidy, tak nebude nová smlouva, tak jsem se urazil o to více. Říkám, ano, just tam nepůjdu. A
S tím chceš mít spolupráci, ale nedali ti zatím žádnou nabídku. Ani o tom neví vlastně až teďka, když se na to podívají. Ty, víš, co mě bavilo? Nějaká s autama, nějaká dobrá spolupráce. To třeba Volvo? Ty jo, já nejsem úplně jako na značky, bavilo mě něco jako víc, vadák, no, ale vlastně asi jo. Mě baví auta jako obecně, ale nepreferuju žádnou extra značku, ale tak nějak vždycky měsíc, dva si zajezdit, zablbnout s něčím, pak s něčím dalším, ale nevím, no. Jasné. Jestli je to reálný. Je to reálný, myslíš? S kým by se chtěl spolupráci ty třeba? Já? To třeba já. Co s Legem? To by byla super spolupráce. No to by byla. Že jo, viď? Teďka se zrovna přihlásil na vědotostičky, budu motorovat Lego. Hezky. No ale teďka dělám takový polety, třeba, že letetoplán tady musí vydržet minutu ve vzduchu. Fakt jo, a vydrží. To teprve se dělají testy. Člověče, a to já bych tě pak mohl seznámit s českým astronautem, který poletí do vesmíru, jak po Remkoj, no vlastně to byl Čechoslovák, takže jako jediný Čech. Ten rok? Příští rok, 27 nebo 28. Super, protože já taky budu vypouštět příští rok. No, tak to byste mohli vypouštět spolu, kdy on poletí do vesmíru. Aha. To by se hodilo ve stejné. Jaké města? Z jakého je města? No jako kde budou vypouštět, No, tam pojedu. Z NASA. Z NASA. Ježiši, to by se mohl pottat inženýra youtubera, ten tam dřív pracoval v NASA. Takže NASA, no. Ještě mám loď. Loď máš? Loď. A já jsem kapitán. Lodní kapitán, tak já bych tě jí mohl někdy řídit. Tak jo. Vidíš to, jak je to malý, jak se to krásně propojuje. No tak by si mi mohl držet hadici bazénu. No to bych mohl. Jo? Na ní čítat, aby jela. No. Přesně, proto jsem potřeboval ty papíry na loď, abych mohl držet hadici u bazénu. Jsi přísnej šéf teda. No já mám. Tak nejdřív se musím osvědčit, co že? to odjíždí? Co to odjíždí? Porsche. Jo, Porsche, no to nic. To by mi taky nevadilo třeba. To vypadalo jako Lambo. Porsche Panamera. Škoda. No ale když chceš dělat s autem tady, já to můžu seznámit s firmou, která dělá podvozky aut. Kde pracuje moje maminka. Hezky. Já bych potřeboval i ten vršek na to teda. Jo. Nejenom podvozek, jako. No jasné. To by se si zajezdil hezky. No ale tak je to Foxconn. Podvozky aut. Foxconn? Jo. Na BMW. Hezky. Ten sídlí v Pardubicích, Foxconn. Jo. Jestli to je ten samý Foxconn. Tam náš sídlí tom v Lounech. Mezi Lounama. Za koncem Loun. No. A do Loun můžeme pozdravit Radka Sachra, ten tam má kavárnu a taky MMA gym. Ty vidíš, jak se to všechno propojuje, člověče? Jsme úplně propojení ve světě. No. Se ke mně točí zády, člověče. No. Jo. Už je to dlouhý rozhovor, to No. představit. Já myslím, že dáš jednu otázku, ty. Tak se nějak rozluč. No. Tak ahoj. Tak ahoj, byl to výborný rozhovor, děkuji ti. Počkej. Tvaka jenom, jo táto, až odejde teďka, půjdeš jenom za Jasný. za kamerou Stačí, že a ty potřebuješ natáčet. Tak já jdu. Tebe nebo Tak díky. Patrika? Pacák. Jo. Krásný to bylo. A zdravím tvoje fanoušky. Čau. Čau. No a určitě se podívejte neděli na Zlátci. Uvidíte, bude to pěkný mazec. Podívejte se na Primu. Zlátci. Tuhle neděli uvidíte. Tak ahoj a příště.